šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fínský detektiv Arthur Chipainulu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Foré a tohle je podcast věnovaný Artforkovi. Dostáváme se pomalu k druhé kapitole, která je příznačně pomenovaná po Artforkovi. Já se jenom říkám opět klasika, jestli by nebylo lepší přečíst termíny dopředu. A pak teprve samotnou kapitolu. Něco mi ale tentokrát říká, že to mám udělat naopak. Možná proto, aby jsme si to vyzkoušeli a aby to nebyly jenom takový dohady. Takže nalaďte si sluchadla, zandejte si. Ježíš, teď jsem zapomněl sám, jak se to jmenuje. Tvrdobobnatý chule do sluchadel a jdeme na to. Jedeme. Já si připadám teď jak na těch vesnických těch. Ne diskotéka. Já si připadám jak... Na vesnických poutích, jak vždycky přijeli ty atrakce, jak to roztáčeli. A jedeme, neslyším, že chcete, abych pokračoval. Takový ty hlášky tam, ne? Tak jo. Vlastně to nemohlo být líp naplánovaný. Namást prstý byla po smrti. Artforka to zasáhlo víc, než si myslel. Potácel se jak podvodník po návratu na FX6V. Podvodníci jsou známí tím, že se noří do hlubin jiných dimenzí a vrací se zpět úplně mimo. Mají povinný rehab. Trvá jim skoro 3 škandýny. Než se jim vrátí paměť a skoro celý kvintan, než se zmátoří k životu. Je to snad nejnáročnější povolání a vyžaduje speciální tělesnou konstituci. Pupík. Bez pupku nemá jeden šanci. Pupek se ukazuje jako jediný možný způsob, jak najít ztracenou vnitřní rovnováhu. 9 z 15 skeletonů, kteří se kdy vrátili z hlubiny propadlých dimenzí, zemřelo. Za to všichni s pupíkem přežili. Na základě vyhlášení RPZ-82 se na vzdělávací základně vyučuje předmět, jak vypěstovat pořádný pupík a zároveň si udržet důležitou fyzickou kondici. Zejména prsa, ramena a ruce celkově jsou potřeba, na rozdíl od nohou, které nejsou při prostupování dimenzí potřeba vůbec. Čemuž se divil plavecký oddíl z Čenžužej Hůlii. Vedoucí divize se cítil dotčený, že jeho plavci s obrovskýma nohama neprošli vstupními testy. Proto se podvodnická organizace Vodník Pod rozhodla zavést Primature Studies, kde se konzilium odborníků zaobírá tělesnou konstitucí nových zájemců o tuto vskutku roztodivnou záležitost. Artfork sám kdysi uvažoval o Vodník Podu, ale nakonec vesmír rozhodl za něj a nalifroval ho do složitého případu stáčíren z Vod Stoku, zkráceně Voku. A tak z něj dneska je, prosím pěkně, soukromý Vočko. Takhle, aby si někdo nemyslel, že Artfork si klidně mohl říkat detektiv, protože na Stream XC jméno ani soukromý vočko nemůže pracovat bez klasického vzdělání na detektiva. Jenže Voser v podobě lejstrování nebyl Artforkovi ani trochu blízký. Raději měl, když si utáhl opasek svýho světlehnědýho pláště a narazil si svůj tmavě hnědej klobouk na kořen rypáku skoro až na červený kulonohranatý kolejmovky. Kolejm byl fícký kytarista, ale byl známý v celý mušremí, což se povedlo málo komu, jestli nebyl vlastně jediný. Nased na fá a vyrazil po drážních lajnách až na samý jejich konec a pak dál, kde to znal už jen on a pár vyvolených z Hadžinba. Artfork volně přispíval do tohohle magazínu už několik let.
Hadžin byla zóna za koncem drážních lajn, kde už plastové karty nebyly k ničemu a kde si dal život v šanc bátským trákům. Bátský trák je velehmys, ale asi jako každému nedělá dobře čmuchání přes sklíčka valenského tabáku, ne každému udělá dobře, když ho píchne bátský trák, zkráceně bá. Bá má dlouhý sosák, velmi úzký, kterým propíchne bubínek pravýho slucha, z něhož vyjedou slizké jazyky, hledající cestu k mozku, který oblepí oním trákem, látkou ovlivňující myšlení, jednání a konání. Jen málo kdo pociťuje libost, valná většina zešílí. Je to ale jediná ochrana Hadžin zóny proti nájezdu vesmírných turistů. Bátský trák následně svou oběť pozře, teda pokud se sama nejdříve vnitřně rozloží. Jinak si v klidu může objevovat krásy Hadžinu. A Hadžin to je fícký poklad. A magazín Hadžin Bá publikuje každý světelný objekt to nejlepší z událostí za hranicemi běžného života fíckých ficek. Ficky, tak se říkalo, od jak živa obyvatelům FX6 ví. I Artford byl ficka, i Jib Heinhulu, Marketplace, či Devahy, i Detektiv. I soukromý vočko, ale hlavně byl to ten, který přišel o kolegyně na mást prstý. To se s ním táhlo jako stín. Stín delší než stín Jibhainhulský kaple. Kaple vysoký tak, že její samotný vrchol prostupuje do dimenze Moškvencír. Vrach na mást prstý, hele, to je on, slýchával dost často Artfork. Ať přišel na Smart Cocktail nebo na Hešvínský Budupeš. Už se s tím pomalu naučil žít, ale nesmíří se s tím nikdy. Klasický detektivní sešup podlacků. Nejen, že přišel o svou nejlepší kolegyni, ale ještě mu přišel její smrt. Jasný, když nevíš, kdo to udělal, obviň někoho bez důkazů. Ještě, že spravedlnost má na fí dlouhý prsty. A Artforka tak osvobodili. Teď se prostě potlouká a hledá vraha na mást prstý. To se nelíbí Jabejmimu. Je na něj zasedlej od prvního momentu, kdy se objevil v Devahy. Jenže Jabejmim je malej pán. Pruser ale je, že je jedním z džibáckých ostroflejců. A Mahámu Flajtru právě zastřelili. Tak to by byla druhá kapitola Artforka, kde se toho děje o trošku víc, než se jako na první pohled vlastně zdá. Ono se toho děje docela dost i v té první kapitole. A vlastně je to v tom holým konstatování, co se vlastně stalo. Jo. Zabili Mahámu Flajtru a až to nevypadá, že je to důležitý, víte, jak to chodí. Nakonec se ukáže, že i ta puška na stěně měla význam. Piju si tady kafíčko. Jaj, tak co na to říkáte? Máte pupík? Nebo jste skeletoni? Máte silný nohy, anebo máte prsa, ramena a ruce jako silný. Jenže komu by se chtělo cestovat do prapadlých dimenzí. To je taky jako další věc, že vlastně jakoby ten vesmír je plný bezpečných dimenzí a trošku nebezpečný. Jo. A teď když tady vlastně si říkám, třeba Moškvencír je uzavřená dimenze. Do ní je jediný vstup přes chrám Aktamo. A chrám Aktamo je mimochodem právě ten, který je v téhle kapitole paradoxně pomenovaný jinak, neboli Jibhainhulská kaple. Je to jako se všema památkama, mají nějaké pomenování, jo? A pak se jim nějak říká. Jo, jako když, nevím, teď jenom napadá Karlovo náměstí, jdeme na Karlák. Jo? A tadyhle máme jako kdyby Jibhainhulskou kapli, což je oficiální pomenování, ale říká se tomu Aktamo. Jo, neskoumej, proč, nevíš. Prostě to tak, jako je. No a právě ten chrám Aktamo je jediný takovej vlastně přestup do dimenze Moškvencí, a proto je taky tak důležitý, jo. Je jedno, jak vypadá, je jedno, k čemu jako vlastně slouží, ale je to důležitý pro přestup do dimenze. Která je ale uzavřená, že jo? Takže jako co?
Tady ta kapitola nekonstatuje vůbec, proč vlastně se podvodníci jako noří do hlubiny jiných dimenzí, jo? Proč se vrací jakoby úplně mimo. A je to, že víme, že to je jako nejnáročnější povolání, ale jako co je cílem, to se tady nedozvídáme. Víme, že existuje vyhláška RPZ 82, která vlastně říká, jak se na to mají připravit. No a taky víme, že i Artfork uvažoval o tom, že by se stal podvodníkem. Nicméně vesmír ho nalifroval do složitýho případu stáčíren z Woodstocku. Budem tomu říkat Woku nebo Woodstocku. Ha? Zjistili jsme, že je taky teda soukromý vočko a zajímavý je to, že soukromý vočko musí mít stejný práva jako, nebo práva, stejný vzdělání jako detektiv. Takže, tak, pro mě je tam důležitá informace, jakože z hlediska toho hlavního hrdiny, jo, že se dozvídáme, že teda nemá rád papírování. Což mě třeba samotnému zas tak úplně nevadí, ale pravda je, že ležím od rána do večera v papírech. Jak to máte vy? Děláte rádi pořádek v papírech, jo? Já jsem se zarazil trošku, když jsem čet, že má na rypánku červeno kulona hranatý kolejmovky, ani jsem to nemohl přečíst. Jsem říkal, vlastně jako nemá kula to hranatý kolejmovky a já si nejsem jistý, jestli jsem to nakonec vyškrt do té knihy nebo ne. Protože já se přiznám, že jsem tady včera dělal pořádek v počítači, říkám, kde já mám vlastně jako tu verzi, která prošla korekturou. Říkám, no tak já si vezmu teda knížku a budu to číst z knížky, která sloužila právě k tomu, že jsem si do ní vypisoval, že to byl zkušební tisk, jako jaký detaily jsem tam vychytával. A teď jsem si tady udělal takovou závorku. Říkám, co jsem tou závorkou myslel? Jako, že to mám přečíst, nechat to tam, nebo to mám vyjmout ven? Takže je možný, že v první a v druhé kapitole, jako, a možná, že i dál, kdo ví, to bude trošku jinak, než to ve skutečnosti je ve výsledku v knize, ale já myslím, že zase tolik tady nemusíme dbát na detaily, když víme, že to vlastně stejně nikdo nečte. Jo. Artfork to je prostě jako bestseller, že jo? Bestseller. Bestseller žetkovýho sci-fi. jsem tuhle povídal s jedním chlapcem a on, jestli, když mu říkám, že píšu Bčkový sci-fi, teď říkám sci-fi, ne sci-fi, sci-fi říkám jenom v úvodu. A on, jestli náhodou nepíšu teda žetkový, mi se to líbilo. Možná bych to měl začít říkat, že Artfork to není Bčkový sci-fi, to je žetkový. Jako nic už zažil není. Takže, proč si dělat hlavu z toho, jestli to čtu tak nebo onak, že jo? No. Jejda, zkontrolujeme si, jak nám ubíhá. Čas ubíhá, přátelé. A jak my víme, Spotify to má rád krátký a ne dlouhý, tak jako nebudem to přehánět, že jo. No. A říkal jsem si, že by možná bylo fajn taky popsat jiný postavy, než jenom Artforka. A napadlo mě, že bychom mohli vlastně popsat i trošku víc namást prstý, ale nechám si to teda do dalšího dílu, protože přece jenom to si zaslouží svůj čas, svůj prostor. A nebo ne. A nebo jo. Já jak nemám scénář, tak nevím, co všechno chci říct, jak nerad bych, abych tady musel stříhat epizodu na půl. Nechme to tak, že o ní budu mluvit příště. Ano, konec konců, kdo tohle poslouchá. A jestli to někdo poslouchá,
tak určitě někdo z budoucnosti a ten už si ty epizody proskáče jednu za druhou. Takže, what's so go? Pa, pa, pa.